Ľudia, ideme hrať Interrank, je 18:50. Takže do 19:20 hráme túto pičovinu. Nice. Ja som do toho hru ešte nehral. Hral som, ešte videl som to u niekoho na streame, ale nie celé. Baví tě to vůbec? Stejný triky, stejný fóry. Víš, proč Ty, to Jovan, tento typek vyzerá ako ten, ak sa volá, Pavel Cifra, ten youtuber, čo s tými ženskými 15-ročnými stočí. Porno. A svojho ocka, oco nemá $1 000 000. Která to bude dneska? Neseká to, bracho. Ja mám dobrý, ja nemám vynechané snímky, seká to tebe. Třeba ti vydrží díl než týden. Piču, kokotko, žolík. Á, ideme baliť, ľudia. Čo dáme? Ideme niečo objednať. Ahoj. Dáš si pivo? Ahoj. Abo rum? Hezky se smeješ. Tak řekneš něco? Do piče! Ličení. Jo, ne, fakt se mi moc Nestihol som. s vlasama, to má tak, no. Čiže ona má jebak na čele. Pozrite sa ľudia, jebak tu má zatretý dermokolón, ty kokot. To jako vážně? Jasně. Vypni hudbu pozadí. Tancování a tak? No, tak já myslím, že to bude lepší, než čekáš. Hele, já jsem Petr. Dana. Vypol som hudbu. Dobre. Podana. Co si dáte? Hrdličky. Ja si dám pivo s rumom. A ty si dáš... Nejdeme piť. Spýtam sa aj čo chce. Já. Tak já vím, co si dám. Ja si dám pivo s rumom. Juice a tonic. Ty piča. Dám ti do Juice? toho vodku, aby ti to s ním líp utíkalo. Ne, dík. Není to zas tak hrozný. Ale nepijem. Tak co bys pila? Tak bych tady ani nestála. Aha, počkaj, ja ťa ešte zbalím, neboj sa. Zbalím ťa do celofónu takto, ty kokotu. Pojď si sednout. Počkej. Počkaj. Máš to připravený předem? Nie. Jen mě zajímá, kdy přijde ta Ja som čas, čítal kdy návod, pozor. ja som čítal návod, ženská. Nepřijde, záleží. No piči, nestihol som zase. Ne, já nejsem ten, co by se... Ne, ty máš čistý úmysly. No jasné, veď máš pekné kozy, prečo by som to nechcel. Mě pojď si sednout, ať můžu dopít ten juice. To ona riadne stresuje, ty kokot. Ona ma fakt chce. Páčim sa jej, ľudia, dneska mám novú frajerku. Hele, budeme to muset trochu urychlit. Tak co tam máš dál? Pridám si ju na Nějaký Facebooku, rodičí tiež. kuklování na kanapě? Klídek, je pátek večer, tak... Je pátek si večer, ženeš. čo? Čo chceš? Ešte si pofajčíme, Jsem novinářka Marsku. na volný noze. Marsku ti dám. Na tom je, že můžu dělat co chci, kdy chci. Vždycky jasné. Ale já vlastně pracuju pořád. Hej, ty pořád Máš jako ve pracuješ. vztahu. A čo teraz robíš, Protože piču, si taky pracuješ tu valíš pořád. v diskoklube s nejakým Osmi do kokotom. 5. Ale nestěžuju si, vybrala jsem si to. Dobre. Protože lidi, kteří mají v životě nějaký Ale nemá cíl, tam tak Boh vie jsou- čo nadeleno. Hej, Co? Já jsem tě poslouchal. Hej? Jasne. No jasne, ty piča. Takže novinářka. Že novinářka píše o Žolíkovi a Restovi. bavme se o něčem jiným. Píše o Žolíkovi a Restovi. Bavme sa o mojich rukách. Dělám box, to jsem říkal. Žádná sranda, je to náročné jak na fyzičku, tak na si musíš být v kondici. A mám, kde mám box a mám hodinky strieborné. Dobre, teraz vyboxujem ju. Fisting do huby. A že pije džus, ty koci, to je riadne smedná piča. Co je? Si nejaká smedná, si ešte džus? Jasné, že za kolienko chytíme. Meniskus má piči. No počkej, Čo to je počkej? přítelkyně. Ja nemám. Co by na to říkala? Veď Janku má, dobre. Hloupá otázka. To je ale hloupá otázka. Hele, buď řeknu, že nějakou mám a ty odejdeš, nebo řeknu, že žádnou nemám a můžu vypadat jak nějaký chudáček. Hej. Tak radši vyber ty. Aha, dobre. Ani musím. Musíš? Dobre. Ide si jebak nalíčiť. Išiel si jebaky nalíčiť, vieš? Aby vyzeral od svetu. Čo za zrúda? Mocík môj, No toto vyzerá ty si dobre. nezavolal, odkedy sme sa rozišli. To vyzerá dobre. Myslíš, že sa hnevám? Že som ti nezavolal, veď si ma zrušila číslo, ty piča. Teda, ak si konečne prestal hľadať tú svoju pravú, Hej? môžeme Ja zaspomínať mám na už staré ľavú, časy, čo? ľavú mám, ja. Alebo bude ti vadiť, keď to chvíľu zostanem? No jasné, nie, nebude mi vadiť. Ne. Si krajšia. tak rada vidím. A ja teba. Ale tiež máš slabé cecky. Ale vyzeráš krajšie. Čo ťa trhá, ty piča? Ja jej svieti do očí, tá zelená pičovina. Už ide, Ľubka. Ľubka ide. Jaj, aha. Tak ja si ťa nájdem pozdejšie.
Pa zatiaľ, Miláček. Ahoj, ahoj, ahoj. Dobrá bomba. Koukám, že nestrácíš Já čas. jsem tady jenom... V pohodě, každý svýho štěstí. Pojď radši tancovat. Nebude tancovať. Easy. Tan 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 tun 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 tududu, tun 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 tududu, tun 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 tududu. A ideme na to. A ja som zase sa vymeškal. Dobre, nechám to na voľný priebeh. Ale tancovať vie. A Ľubka je pekná. Vidno, že má stále svoj smrnc. Za ruku ju chytím. A ideme, valíš. A dávaj, daj si LSD a ideš, ženská. Ja už mám v sebe. Ty kokos, dobre, toto vyzeralo ako Fade It. Fade It ľudia, Fade It. Nový Fade It. Sex hero YouTube. No už ma nohy bolia, ako meniskus mám piči, poďme už niečo robiť. Prestan tancovať, poďme niečo robiť. Si... Unavený som, poď. No vidíš. Ideme na pizzu. Už bych měla jít domů. Ne, Nie. budem chvilka, znám jedno hezký To budeme místo. chvíľka, 30 sekúnd. Jo, tak 30 sekúnd, no. V šuflíku ťa spravím. Víno! Víno? To se na kámen. Víno? Ještě jsem neskončil. A ty čo zobral, cukriky? Ja to sú sviečky, ja že cukriky. No určite. tak můžeme jít. Ja nepijem ty kokot, autistický. A toto vyzerá, ona presne ako Ľubka teraz, aj v tom, aj má tú istú, má presne ten istý kabátik ako na tej fotke, čo ti je. Toto je, ľudia, toto je znamenie, že sa mám k nej Měla jsem vrátiť. trousit drobečky. Jestli mě tady necháš, netrefím zpátky. Však sa podobá na ňu, tady. presne, boha, co ona. Ideme na to ľudia, romantikuš nad mostom. Tiebe, on má zapalovač ako ja, podobný. A víno som ešte nepil. Úplně se bojím zeptat, co bude dál. Neboj sa, nasilním ťa. Nie, ideme, chlástaj, Tak, budeš povolenejšia. neštěstí v hledání. Budeš povolenejšia. Ty něco hledáš? Ja hľadám sex. No, už ne? Aha, taky to ojeby. Cez sklenku vidím tvoju podprsenku. Ľubka je moja bývalá. Nechcel som ju oboskať. Hele, tak já radši asi půjdu, Drž piču. ať stihnu ten autobus. Kurva hnusná. Počkaj, Ľubka. Počkej, nechoď ještě. Kúpim Ráno ti. mám uzávěrku. Nemáš. To Ale mě... tohle by nefungovalo. Akože nefungovalo? Já prostě... Ja som s vámi dělám streamer, ty dobrý piča. chodící kliše. A peš? Ale to já nejsem to Tak přesně. Najdi proč mínu. to děláš, když tomu nevěříš? Hele, přesvědčím tě, dej mi hodinu a... Za hodinu mi to jede. Za hodinu ti to jede? Promiň, ja Za už pol hodinu fakt už musím. budeš vytečená a môžeš pol hodinu ešte čakať na autobusovej zastávke. Doprovodím tě. K Buchtička. autobusu. Tak stejně Jas- tam musíš dojít, tak aspoň budeš mít společnost. Dobrou noc. Nie, aké dobrú noc? 9 hodín, ty... O 9 takto chceš spať? Ježiš, to je rachtla. Čo tiebe? 14%, ty kakot. No odjebal. 14%. Čo ti, to musím ísť znova? Ideme znova, ľudia? Mám sa snažiť? Aha, snažiť sa mám, ja. Ideme na to. Už vieme postup. Boha, zelený dým tam bol. Tam bol zelený dým. Baví tě to vůbec? Stejný triky, stejný fóry. Stejný fóry. Proč bych se neobětoval? Ha, chápu, máš to těžký. A ty umývaš z riady, ja to mám ťažký, je? Ty koko, dobre, ty si zajebal. Kou. Spolu. Ty končíš s chlastem? Tak Nie, ženskou nejlíp. ja som ešte když jsi nezačal. střízlivej. Som ešte Hlavně. nezačal ani chlastať. Že střízlivej hlavne opil, ty kokot. Která to bude dneska? Chutná to ako hovno, ty kokot americké. O, Ľubka. Dneska to bude Ľubka. Fešná teta. Tak to ti vydrží díl než týden. Že Nebavil bych se. fešná teta Janku už mám 2 týždne v kufliku. A mi vydržala už 2 týždne. Dáme napríklad... Mám toto. Ahoj. Ahoj, známe se? Ne. Dobrý. A dál? Hezky se smeješ. Všimla jsi, že jsi tu jediná, kdo se usmívá? Jo, přesně tohle myslím. No, ona sa ako retardovaná si leže. Dáme si něco. Hrajeme v klubu. Pití ten
tancování a tak? Jasně, já myslím, že to bude lepší než A čekat. dáme se LSD, extazu. Co si dáte? Hrdličky. Já si dám... Od něj si dám poradit. Na co máš chuť? Já? Tak já vím, co si dám. Juice. Juice a tonik. Dám ti do toho vodku, aby ti to s ním líp utíkalo. Ne, dík. Není to zas tak hrozný. A kdyby bylo, tak co bys pila? Tak bych tady ani nestála. Ale ľudia, ideme dneska, teraz dáme 100%. To mi dal, čo mi dal? Ja gin a tonic, aj? Dobre. Pojď si sednout. Počkej, to máš jako připravený předem? Co? To není připravený předem, to je scenár, chápeš? To je scenár. Nepřijde. Nech to být. Ne, já nejsem ten, co by Ne, se... ty ne, ty máš čistý úmysly. Na koni, v bílém, jsem králem. Princ? Princ, hej. Pojď si sednout, ať můžu dopít ten juice. Tyko, ona je smedná. Ona nechce sex, ale ona je smedná, chápeš? Se ideme trsať. Ale budeme to muset trochu urychlit. No dávaj. Tak co tam máš dál? Pustíme si porno a bude to rychlejší. Bude to rychlejší. Pátek večer, tak kam se ženeš? Já spěchám pořád. Jak to dám na 100%, tak si ho pridám na Facebooku. Na tom je, že můžu dělat co chci, kdy chci. Máš pekné pery, máš pekné zuby, máš pekné zuby. To máš Ako jako ve rest, vztahu. biele. Proto vlastně taky pracuješ pořád. A nejenom od 8 do 5. Ja pracujem tiež pořád, od 6 do 6. Totiž myslím, že lidi, kteří mají v životě nějaký cíl a jsou vytrvalí, tak to A ty si vždycky normálne dosáhnou. inteligentná. Jsou odolnější Ja než som si negativní myslel, že lidi. vyzeráš dobre, ale ty si aj inteligentná. normálne. To sa nezlučuje Takže so životom. novinářka. O čem tak píšeš? O sexe. To není důležitý. Bavme se o něčem jiném. O sexe píšem. Tak mi řekni něco o sobě. Dělám box, to jsem říkal. A žádná sranda, je to náročné jak na fyzičku, tak na reflexi. Musíš být v kondici. Jsi úplně jak můj brácha. Dík. Hej, ty máš brata? Dobre. Tomu najebem jej bratovi. Hejbaj tancovať už, kurva. Ale táto je dobrá, tá bola tiež fajná, tá, ty koko. Čo sa tam mi stále tu pletieš? Táto je dobrá, táto. Co je? Srať sa mi chce, nie? Čo by bolo? Tá ruku radšej. Za nohu to je nebezpečné. No počkej. Co tvoje přítelkyně? Veď som klikol na ruku, prečo ju chytáš za nohu? Nemám. Nemám přítelkyni. To nevadí. Ale, Ale nechci toho, jo. hej, Omluv mě. že to nevadí, ty piča, hej, to nevadí, tebe to nevadí, že nemám přítelky. Mocík môj, Nazdar, Monika. ty si mi nezavolal, odkedy sme sa rozišli. Drž piču. Myslíš, že sa hnevám? Hnevám. Ale som pripravená ti odpustiť. No už. Teda, ak si konečne prestal hľadať tú svoju pravú, môžeme zaspomínať na staré časy, čo? Alebo No isto. bude ti vadiť, keď tu chvíľu zostanem? Hej, Ano, bude. chod do piče už, vypadni, mizni už, fakt. Rýchlo, lebo Ale keby sradíš. som ti povedala, že Lubka na mňa išla nemyslíš, srať a má sračku, tak tebe by si ma rýchle. opravil, že hej? Nie. Ne, to bych tě teda neopravil. Aha? Jaj. Si Takže v keď sa piči. nesnažím si predstavovať, že všetky tie veci, čo sme spolu prežili, sú nenutne preč, nerobím náhodou dobré? To čo bola za otázka? Takže ty ma stále miluješ. To piči, dojeval som to. To som nepochopil tú otázku ani koko, to sa nedá pochopiť. To sa nedalo pochopiť, dobre som piči, už to 100% nebude. 100% to Jaj, nebude. aha. Ináč čo to je Ľubka, už choduj do piču. To je moja nová kurvička. Ahoj. Ahoj. Koukám, že nestrácíš Já čas. jsem tady To som sa preklikol, Ľubka, preklikol som sa, sorry. Psychotrance, Psychotrance. Ukážem vám Psytrance. Pisky ma za ruku. To asi som nestihol. No dávaj, ideme to predložiť, tento tanec je krásny, normálne mi brní. Dobre. Dávaj, dávaj. Dávaj, dávaj, mašinka, kouži sa ti z komienka. Jede do dály, jebe ti už od malý. Nie, že nepočujem, tá otázka sa nedala pochopiť, chápeš? Tá otázka, čo mi dala, táto sa nedala odpovedať. Bo to bolo trojzmyselné, ty kokot. Čaute ľudia. Pa už ma... Nudíš ma už, veľa dlho tancuješ. Pojď ven. Tak jo, Tak jo. pro věci. No bež. Víno. A
A narazila kosa na kámen. Ještě jsem neskončil. Zase bereme sviečky, dobre. Romantikus. Nejhorším to přijď zapít. Romantikus bude. Tak můžeme jít. Nice, no v meste. Ide Lubka mestom. Šaňo, Šaňo, stojí mu jak ja, no. Dnes to bude sex. Měla jsem trousit drobečky. Jestli mi tady necháš, netrefím zpátky. Už jsme skoro tady. Musím ju teraz znásilniť rýchlo, aby mi neušla. Idem ťa rýchlo znásilniť, aby si mi neušla. Ja som Arab. Ja som imigrant, ty o tom ešte nevieš. Skáču pingy? Neskáču pingy, bracho. Úplně se bojím zeptat, co bude dál. A ideme do mesta. Nefascinuje tě to noční město? Tolik světel, za každým jsou lidský osudy. Proplítaj se. Si romantik, som romantik. Nie. Neblbni. Ujede mi autobus. Nie, dojebal som to. Nevadí, ale za chvíľku aj tak ideme hrať Já ďalšiu hru. nemám závěrku. No tak to můžeš napsat u Ale mě. tohle by nefungovalo. Ja mám kaser, neutekaj. Já prostě Mám kaser. nehledám kluka, který bude jednochodící kliše. Drž Tak píču. ale to já nejsem, to Tak přece. proč to děláš, když tomu nevěříš? Ja tomu verím. Přesvědčím tě, dej mi hodinu a... Za hodinu mi to jede. Promiň, já už fakt musím jít. Nemusíš. Nie, to je koniec. Doprovodím tě Prosím. k autobusu. Tak stejně tam musíš dojít, tak aspoň Hej. budeš mít společnost. Nice, pokračujeme. Let's go party. Nie, ona ma odjebala. Nie. To je koniec. Aha, ľudia, 23%, easy. Zlepšujeme sa, chlapci. Dobre ľudia, už nemáme čas na ďalšiu hru, lebo už vypršal čas. Mal som hrať do 19, začal som 40 a je 10, čiže 30 minút ubehlo, no nice. Dobre ľudia, spravil som normálne oficiálne takzvaný D-rekord, akože, nie že rekord, ale D-rekord, vieš, akože minus. Ako D-test, ako test, niekto robí test, ja som spravil D-test, lebo som D-test, ale som spravil D-rekord. Chápete, nie? Nejdem znova, už vypršal čas. Nie, ideme hrať ďalšiu hru. Idem rýchlo na cigu zase, aby bola sranda. A máme chod znova, veď mám 3 minúty, brácho. Mám 3 minúty, nie, vybere mi typek hru, čo uhadne otázku. Ľudze, zatiaľ vám pustím toho DJ-a, skurveného. Ale nie, ja vám pustím jedno video, počkajte. Vás odjebe klitoris. Jankin včera. To nemá význam znova, ty kokos, ale dobrý som bol. Vidíte ľudia? A prečo nemám frajerku? Pre túto skurvenú hru. Lebo som sa už nenaučil návod. Ako sa balia ženské. Pečivo, chleba, 4 rolíky, k tomu segedínsky gula, 4 knedlíky. A ještě jednou a náhle. Pečivo, chleba, 4 rolíky, k tomu segedínsky gula, 4 knedlíky. Ahoj tanec. A jeď. Pečivo, chleba, 4 rolíky, k tomu segedínsky gula, 4 knedlíky. Jo.